Těžko říct nejradši u mě, já tak poslouchám od všeho něco, ale asi je to jako pop music z 80. 90. let. Kapela, jestli bych mohl říct víc, tak určitě to není jedna. Spíš než kapela, tak to bývá vždycky čistě jako spíš zpěvačka, protože mám radši zpěvačky. Jako Whitney Houston, Věrka Špinarová, Petra Janů, na tu bych nechtěl zapomenout. A kapela Krištof asi ještě bych zmínil. Už nejsem volná. Tak puberta mě ještě neminula, takže já si myslím, že to záleží. Vždycky si myslím na nějaký jako životní situaci. Občas poslouchám nějaký jako třeba Votislav, že jo, taky ty diskotéky a potom si pustím třeba Hanse Zimmera z Gladiátora, no. No nevím, jestli jsi dělal, určitě se jako mění to, co poslouchám, asi s tím, jak se vyvíjím. A dřív jsem poslouchal asi to, co jako jsem slyšel, jako přesně si nespomínám konkrétně, co to bylo, ale teď jsem si jako našel jako už svůj styl a jsou to fakt jako, je to spíš muzika bez zpěvu a je to třeba právě Hans Zimmer z filmu Poslední samuraj nebo ten Gladiátor Now We Are Free. Jsou taky jako spíš uklidňující písničky než nějaký skřeky moderní. Každý mi tě, lásko, závidí, když spolu jdem ulicí k nám. Já vím, že každý mi tě, lásko, závidí, já s tebou jsem rád sám. Teď je hudba. Na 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 na. A takhle to končí. Moje pecky jsou jenom na ligovém Spotify.